Ano, takže přátelé, je tady světoznámá, nechci říct přímo nejlepší značka na světě, Dacia Club. A právě valíme v koloně, jedeme směr Lanové centrum a musím podotknout, že je to opravdu jízda. Je to jízda tady v krásném prostředí Moravského krasu a co je naprosto úžasné, jsou tady dobří lidé z Moravy, ať ze severní, tak z jižní, tak i z Čech a je to moc fajn. Takže za chvíličku dojedeme na Lanové centrum, teď projíždíme vesničky, všichni zírají a tak to má být. Takže krásný terén 20. srpna 2016 a my pokračujeme v koloně. Jojo!